A nějaké, já ještě mám jednoho, nějaké makovec ma. Je Penelo. Makovec ma. Kdo je makovec ma? Již po druhé. Kdo je makovec ma? Již po druhé si ztratila mobilní telefon, tak pojď. Makovec ma je tady napsáno, šup šup. Další pomocný ček. Tak jakou dáme, jo? Anděla. No a na konec anděla. Anděla.